Takže ahoj lidi, zdravím vás u dalšího videa a tentokrát ze Star Treku Online. Docela dobrá hra, mě baví, ovšem, no. Možná někoho nebaví. Tak, už pod video mi někdo psal, jsem lama, dobře, jsem. Tak se na mě nedívej. No, tak, co bych chtěl tady udělat, asi návod malinký, jak se na Xpic. A to asi většina lidí ví, tak gameplay. Ohledatelnost dobrá, střelba nevím. No. Když jsem nudný, tak proč se mi nejde? Nejdu. A možná bych chtěla točit i video v Minecraftu. Tak prosím, napište mi pod video, co mám natočit v Minecraftu, let's play, návod. A ne to není prostě úplně nezvládnutelné. Takže nejlepší věc, co umím udělat, je nevím. Zavírat si brána 3x3. A to i s mezerou na střílení. Tak, dneska nehraju s kámošem. Kámoš hraje Minecraft. A já si musím udělat minuty. To jsem 30. No tak 2 minuty. To. A to je moje loďka. Jmenuji se. Co je napsané? Jmenuji se Plan. Já jsem jmenoval Tetsu. Arena. U Klingonu jsou samé arény. Chápete to? Já ne. Tak, letíme Noman System. Tak. A kdo sleduje seriál Star Trek? Jakože já ne. Já vím jen film. Tak asi bude vědět, že klingonské Warbird nejsou nejsilnější lodě. Seru na Klingony, samé Space Areny. No tak, leďme. Pokud tenhle systém bude další arena, jdu na jiný účet. Jaký mám warp? 5? No, dobré. No, asi mě moc nejde slyšet, už mi kámoš říkal, tak uvidíme. Když tak nevím. Energie rozhraní. Arena. Poslední možnost. Dáme tomu poslední možnost. Poslední možnost vzdálenou hodně světelných let. USS? Tu je flotila! Zničíme je! Light loďko, musíme je zničit. Dobře, namíříme to na Phonos systém. A pokud mám nějaké, kdo mě sledují, tak bych se vás ráda něco zeptal. Mám tady 50. Mám tu 50 na čísle. Mi nejde koupit loď od 50. Čím to je? Čím to jenom může být? No? Neslyším. Řvěte nahlas. Neslyším. Dívejte se. Alranks 50.
Ani jedna lodička. U admirála jsem si zašel, dostal jsem kupon a nejde koupit. Tahle loď je oni to hrajou 1000 dnů a jsem veterán. Jsem? Na veterána jsem ještě moc mladý. Ne, to je tohle. Ne, nejde. Prostě to nejde. Ani jedna lodička nejde. Nechápu vůbec, co s tím je. Nemám zdání sebe menší. A tak bych se rád zeptal tady, co s tím je. Od admirála jsem si úkol vzal. Zase? Co by to mohlo být? Jaká jsem rasa? Human, sakra. Já chci být vulkán. Vidíte u admirátu žádný? In progress. Nevím, co s tím je. Tak. Já budu brzy muset končit. Lidem, můžem 10 minut zatím, díky bandikamu. Tak bych rád ukázala ještě svůj poslední účet. 44. No tak, já se brzy budu loučit. Ale brzy ještě ne. Trvě letadlo, co z nebe na nás spadlo. Hezká Kumary. Počkejte, Kumary. Co to s tím udělal? Pryč! Leď, loďko má. Tak, já se končím. Ahoj.